Hana. Dobrý večer, nebo ještě odpoledne. Dobrý den. Opět po roce se zde společně scházíme na naší akademii. Vítáme zde děti, žáky, sourozence, rodiče, prarodiče, zkrátka všichni, kteří sem k nám zavítali. Jsme tady proto, abychom se společně trošičku pobavili a rozloučili se s našimi deváťáky a ostatními žáky, kteří odcházejí na víceletá gymnázia. Dnešní akademii připravovali žáci trošičku pod tlakem, toho času ke konci roku moc není. Proto, když tam bude nějaká chybička, tak vás poprosíme o shovívavost, ale určitě bychom rádi, abyste jejich vystoupení podpořili a také nerušili. Počasí nám letos přeje, takže doufám, že bude trvat dále hezké počasí, že se společně pobavíme. Ještě bychom rádi upozornili na stánek s občerstvením, to už jste si určitě všimli, to je tady taková tradice, ale rádi bychom ještě opravdu prosili o to, abyste v průběhu toho vystoupení nerušili vystoupení dětí. Já vám řeknu ještě některé organizační záležitosti. Oni mi dali mikrofon. Holky, vstup. Ona čeká, než to bude fronta určitě. Já to nesnáším. Dobrý den. Dnes opět, jako předešlé roky, bychom vás chtěli přivítat na tradiční akademii. Doufáme, že si to tu s námi užijete, stejně jako my. Přejeme hezkou podívanou. Jako první se podíváme na taneční vystoupení aerobiku s názvem Forever. Poté nás tu pobaví prvňáčci s Patem a Matem. Jako třetí nastoupí druháci s vystoupením s názvem Let's Start Twist Again. Rozjede to 9. B v Teplácích a ukončí to třetíáci s Matem a Šebestrou. Příjemnou zábavu. Byl prvního žáka, který odchází. Má rád fotbal, plavání, jdu na kole, rád hraje i videohry, chystá se na střední odbornou školu v Čelákovicích, obor sociální činnost a je to Jakub Ambroš. Žák má rád auta, tuning, rád jezdí na kole a poslouchá hudbu. Ve volném čase také rád staví dioráma. Jde na střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Nymburce. Obor opravář zemědělských strojů. Adam Bederka! Kreslení a čtení a ráda poslouchá písničky. Ve volném čase také rybaří. Jde na soukromou střední školu pedagogickou Mladé Boleslavy a je to Rozálie Bohušová. Box, je to Mr. ČR 2023. Volný čas tráví s rodinou a přáteli a chystá se na střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Nymburce. Obor opravář zemědělských strojů. Dan Červený! Brzké uzdravení, Dané! Thank you.
tak má také rád box, MMA, jízdu na koních. Zatím tady není, tak mu aspoň zahrajeme. Ve volném čase si užívá jízdu na čtyřkolce, jde na střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Limburce, opraváře zemědělských strojů. A je to bráška Jaroslav Červený. Žák rád spí a když nespí, tak se věnuje práci na počítači. Dostal se na střední školu podnikání a gastronomie v Praze, obor kuchař číšník. Dan 14, který je mezi námi, ale nastupovat nebude, tak mu zahrajeme. Tak co je tady napsáno, to jsem nevymyslel já, bych nedostal vynadáno. Linda je usměvavá, tvrdohlavá a ukecaná. Ráda nakupuje oblečení a sleduje romantické a komediální filmy. Tancuje zumbu, jezdí na kole a fandí Slaví. Miluje hudbu a italskou kuchyni. Chystá se na střední školu designu v Lysé nad Labem. Obor ekonomika podnikání je to Linda Averníková. Sporty, baví ho jazyky a závodně jezdí na kole, což jsme viděli na minulé akademii. Jde na obchodní akademii do Kolína, obor management sportu, Jim Hearing. Natálka má ráda zvířata, ráda rybaří a tráví čas přáteli. Jde na střední odbornou školu v Neratovicích na obor kadeřnice. Natálie Holanová. Další žák má rád zvířata a hraje hry a tenis. Jde na střední zemědělskou školu v Poděbradech, obor veterinářství. Dominik Houška! Kolínka rád tráví čas se svými kamarády, má ráda poslech hudby a chystá se na obchodní akademii v Holešovicích. Kolina Kamila Kolínská! Další žák má bohužel zdravotní potíže, ale také ho představíme. Je mu 15 let, je známý jako ten vysoký. Tak vidíte, co jsme přišli. Jeho zájmy jsou hraní, cvičení a řízení. Žije v Sadské a zná to tam jako své bačkory. Jde na střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Nymburce, obor elektromechanik Matěj Kopidlanský. Má ráda tanec, nakupování a míšu.
To nám budeš muset vysvětlit. Jde na střední odbornou školu pro administrativu EU, obor řízení lidských zdrojů. Je to Hanička Kratochvílová. Elektrotechnika. Chystá se na střední odbornou školu Centrum odborné přípravy a gymnázium v Praze 9. Obor elektromechanik. Artur Kulicia. Tak a teď něco taky, aby Spartani byli uspokojení. V budoucnu bych chtěla být právničkou, její oblíbenou činností je sledování fotbalu a nejšťastnější uvidíte jedině ve spartackém kotli. Je na gymnázium Čelákovice, Čelákovicích, Klára Macháčková. Adam rád běhá a hraje fotbal. Nedávno si dokonce zaběhl osobní rekord na 3 kilometry. 9.56, říkám to dobře. Chystá se na gymnázium Bohumila Hrabala v Nymburce. Adam Martínek! Tahle slečna dělá atletiku, má ráda hudbu a sledování seriálů. Je na gymnázium Bohumila Hrabala v Nymburce a je to Míša Mojžíšová. Bude brzy jezdit šalinou, protože jde na střední školu až do Brna. Sám studuje historii a nejvíce se tu vyzná v dějinách. Jde na střední školu knih v Brně, obor knihkupecké a nakladatelské činnosti. Matyáš Niedermayer! Libou Michala je sport a rád chodí ven s přáteli. Chystá se na hotelovou školu do Poděbra, obor cestovní ruch. Michal Novotný. Myslíval si, že mám stůlu na gázi. Jeho oblíbeným sportem je fotbal, florbal a rád jezdí na kole. Baví ho matematika a fyzika. Jde na střední odbornou školu Kutná Hora, obor elektrotechnik. Kuba Pažou! Věnuje se 6 let judu, to bychom věděli, tak si radši dáme bacha. Její snem je být polda, miluje šílené věci a má ráda zbraně. Jde na Trivis AS, obor veřejnou správní činnost. A je to Sára Ptáčková. Oh,
má rád hudbu a basketbal. Chystá se na střední odbornou školu Centrum odborné přípravy a gymnázium v Praze, obor mechanik silnoproudých zařízení. Daniel Savka. Anetka ráda rybaří, chodí na procházky a ve volném času tráví čas přáteli. Její další záliba je čtení. Jde na obchodní akademii Lysá nad Labem. A je to Aneta Soukupová. Je rychlostní kanoistika a má ráda psy. Její oblíbený předmět je přírodopis a jde na střední zemědělskou školu v Poděbradech. Obor veřejnosprávní činnost. Karolína Straková. Přečíst, tak když tak pomluv. Ráda maluje a tetuje, sleduje anime a čte mangy, hraje videohry a má ráda střelbu jak z luku, tak ze zbraní, jde na gymnázium Bratří Čapků a první české soukromí střední odborné učiliště v Praze, obor blásenkář a masker. Ty toho budeš dělat člověče hodně. Je to Nikola Tartárková. Také holduje mnoho záliba, ráda rybaří, čte si, poslouchá hudbu a cestuje. Její nejoblíbenější předměty jsou matematika, jazyky a fyzika asi tady nechybí. Nejraději tráví čas s přáteli, jde na gymnázium Jiřího z Poděbrad, v Poděbradech, Ellen Týce. A ta se ráda věnuje fyzice a taky matematice, ráda čte, zajímá se o filozofii, ráda rybaří a jde na gymnázium Jiřího z Poděbradech. Takže je to Týnka Týze. Pojď. Modely a také se rád hrabe v autech. A pozor, někdy už i něco opravil. Chystá se na střední odbornou školu a střední odborné učiliště Nymburk. Obor mechanik, opravář motorových vozidel. Samuel Tržický. Pánka se zajímá o přírodu, miluje sport a hlavně ráda vesluje. Je na Českou lesnickou akademii v Trutnově, obor ekologie a životní prostředí. Štěpánka Vedralová. Ráda chodí ven s kamarády, poslouchá hudbu, baví čtení knih nebo jízda na kole. Chystá se na obchodní akademii Lysá nad Labem.
Natálie Votrubová. David má rád sport a vyrábění věcí a věnuje se elektronice. Je na střední odbornou školu a střední odborné učiliště Tymburka obor elektromechanik pro zařízení a přístroje. David Zahrádka. Poslouchá hudbu, chodí na procházky, ale nejvíce času tráví v posteli nebo na hasičských trénincích. Jde na střední zdravotnickou školu a vyšší odbornou zdravotnickou školu v Kolíně. Obor praktická sestra Sára Zemanová. A jak se říká, to nejlepší nakonec, a než to řeknu, tak chci jenom připomenout, že tyto dvě třídy jako třídní učitelé měli Markéta Polová a Roman Ježek, takže ještě jednou vám děkujeme, že jste dovedli takhle krásně a do deváté třídy. A já představím posledního borce, rád jezdí na kole, rád spravuje a vyrábí věci, chystá se na střední školu automobilovou a informatiky, obor automechanik, a je to Zdenda Zita! Takže to je to naše představování a teď už konečně příjemnou zábavu. Yeah.
Yeah.
Dobrý den, posaďte se, nasaďte si ochranné brýle. Ano, Štěpáne, co potřebuješ? Pane učiteli, můžu vám oznámit o tom, že to Michal Siska, Dan Volejník, Milan Brož, David Strnad a Julie Tršťáková hrála na telefone. Telefony mi odevzdejte. Ano, Julie, co potřebuješ? Pane učiteli, mohla by si prosím dojít na záchod? V žádném případě, měla si 20 minut přestávku. Dejte mi minutku, skočím si na záchod. Nedělejte to. Tak už jsem zpátky. Ticho, prosím. Dneska si uděláme... Davide, co potřebuješ? Ano, Davidku, běž. Dneska si uděláme fyzikální pokus se sopkou. Nalejeme tam ocet. Neboj se, Štěpáne, mám to pod kontrolou. Pane učiteli, nedělejte. Neboj, mám to pod kontrolou, opravdu. A nasypeme jedlou sodu. Ježíš, co se to děje? Utíkejte, utíkejte! Půjdeme se na mě podívat, tam se mě krásný, tam za cílu má.
A pohádka o popelince může začít. Jsem vypravěč. Jednou v jedné neznámé zemi žil krásný princ nazývaný a moudrý král a ještě moudřejší královna. Žili tam i tři škaredé sestry i se zlou macechou. A s nimi i krásná popelinka. Jednoho dne váš nový trenér Bohumil Zenko. Říkej, vy mě budete vykat, já vám budu tykat. Jo? Nechci slyšet žádný Bohumíre, Bohuslave, jo, dokonce Božo! Takže, teďka, pánové, tohoto všichni dobře znáte, takže teďka na váhu. No 8 kilo před, no to je strašný. Takže, jdeme radši ven, pojďte trénovat, takže kolečka. A kolena, dělejte, makáme, jedem rychle. Tak, do řady. Takže hoši, máme zápas. Jo, je to derby proti Kostomatu. Chci víru, nic jiného nechci. A ty Fume, ty dálej góly. Hlavně ty góly, je to jasný, dobrý. Takže, kluci, jsme připraveni, takže dejte. Dobře, ty můj malej šikmouký baragono. Tak, hoši, máme trénink. Trenér, mohl byste na slovíčky. Já nemůžu mám trénink, Jirko, vem to za mě chvíli. No. Trenére, musím vás odvolat z funkce hlavního trenéra našeho. Cože? Oni mi vždycky říkají, Bohumíre, ty jsi jediný, který ty kluky dokáže pozvednout. Samá divize, samej kraj. A
a pak je vždycky vyhoděj. Díky, trenére. S Bohem, Božo. S Bohem. A vy budete nový trenér. Ty budeš nový trenér. Já jsem trenér. Já jsem trenér. Tak, dožady. Tohle všichni znáte. A jeden po druhém na váhu. Červenou, já jí dám mikrofon. Červenou, předám mikrofon. Ještě mikrofon a ona vám něco řekne, co se týče hasičského sportu z Velenky. Máme tam spoustu žáků, jsme rádi, že tam chodí, spoustu toho naučí a mají velké úspěchy, takže jí předávám slovo. Tak já děkuju za milé přivítání. Jste asi zvyklí vždycky na Honzu Nováka, který už to tady skoro tradičně provází. Dneska bohužel nemohlo, tak doufám, že já vám budu stačit. Tak mezi tím, než to naši děti připraví, my jsme si pro vás připravili dneska takovou zkrácenou verzi požárního útoku CTI. Vidíte, že Vicky odstartovala jako velitel a první trojice běží přes všechny překážky a první dvojice začne pumpovat, mezi tím vlastně čtveřice rozminuje čtyři hadice, tak aby na nich nebyly takzvané otáčky. To znamená, že když tu hadici teď tady vezmu a natáhnu, tak bude krásně rovná. Jo, vidíme, že tam není žádná otáčka. To je u téhle štafety, nebo u tohohle disciplíny hrozně důležité. Vidíte, že to běhají i ty skoro nejmenší. Damík úspěšně překonal překážku. Vidíte, že kdyby někdo měl zájem, tak ty nejmenší u nás můžou běhat. Máme jich tady opravdu hodně. A nezapomeňte se starat. Děvátáky budou předávat My děkujeme. Já bych vám chtěla popřát hodně štěstí, úspěchu a ať se vám nové školy daří. Já bych vám taky popřál všechno nejlepší k všem úspěchům, které získáte na nové škole. Takže... Thank you.